Nechtěl by ses třeba přidat k řádu? Šani pořádá oslavu. Kdy? Večer. Stav se, jestli máš čas. Přijdu. Nechtěl by ses třeba přidat k řádu? Nemám zájem. Za tím rohem. Něco se tam pohnulo. Slušný lidi v noci spí. Co děláš, veď? Co se stalo? Takové prostopášnosti pod mou střechou. Spustila se s muzikantem nějakým. Je to slavný básník Marigold. Já tu jeho slávu znám a rozhodně nehodlám za 9 měsíců žmoucího Haranta poslouchat. Mám jim dělat garde? Konečně rozumně mluvíš. Zlatíčko, nahoru běž! Vítej, Geralte. Marigold se tě nemohl dočkat. Geralt? Klatě! Myslel jsem, že vidím ducha. Vlastně já... To má být vtip? Šani? To není vtip. Jak? Sám jsem viděl... Co jsi viděl, Marigolde? Naložili tě na člun. Byl tam jednorožec, Milva, Kahír, Angoulem, Jarpem i Zoltán. Všichni jsme viděli... Moc piješ, básníku. Ne, při pogromu v Rivii jsem na vlastní oči viděl, jak ten ďábel zabodl do Geralta vidle. Nikdo mu nemohl pomoci, ani... Zapomeň na minulost, jsem živý a zdravý. Bavme se o něčem jiném. Jak chceš, ale nepřesvědčil jsi mě. Poslouchej, Marigolde. Nemám žádný důkaz, protože si nic nepamatuju. Některé věci prostě nejdou vysvětlit.
Napijem se a promluvím si jako staří přátelé. Časem se ukáže, kdo jsem. Máš pravdu. Zažili jsme toho spolu tolik, že to stejně časem poznám. Pozval jsi někoho? Rytíře Siegfrieda. Bude se ti líbit. Bez pochyby. Nemám tyhle fanatiky rád. Všichni nejsou takoví. Siegfried je jiný. Uvidíme. Připijme si na stará přátelství. Skvěle. Tak když už jste všechno zjistili... Napijme se! Mám otázku. Nerozpakuj se, Marigolde, to na tebe nesedí. Představ si, že tě někdo požádá, abys zabil upíra. Co bys udělal? Stříbrné meče, lektvary. Kam míříš? Ha! A kdybych řekl, že se s tím upírem domluvíš? Upíři jsou zrozeni z černé magie a jsou zlí už svou podstatou. Když se s některým pokusíš vyjednávat, obvykle skončíš s velkou ztrátou krve. Při nejlepším. A kdyby ten upír nepil krev? Pití krve mají v povaze. Ale zdá se mi, že narážíš na něco jiného. Ukážu ti, co pití krve pro upíra znamená. Marigolde. Na zdraví! Na zdraví. Silná, ale dobrá. Měl jsi mi to objasnit. Však jo. Sleduj někoho, kdo už nějakou dobu žije a nestratil paměť. Někdo jde? Dobrý den. Vítej, Siegfriede. Uctivá poklona, jsem Siegfried, rytíř řádu planoucí růže. Šani, těší mě. Marigold. Nestoj tu jen tak, Siegfriede. Víno? Geralt sehnal pití i přes tu karanténu. Ta karanténa má jediný cíl. Foltest oplácí válečný dluh obchodníkům. Projdou jen ti, co se vyznají. Karanténa je nutná, aby se mor nešířil dál mezi lidmi. A co nelidé? Tomu nerozumím. Všichni víme, jak řád nakládá s nelidmi. Našimi ideály je řád a mír. Ale všichni elfové a trpaslíci jsou sebranka, že? Jenže všem nám panuje král Foltest a ne řád. To jeho zákony se musí dodržovat. A že banda nelidí sužuje celý tenhle kraj a královským zákonům se vysmívá, to s tím nemá co dělat. Nebyli byste tak zodpovědní, kdyby na vás král uvalil daně. Řád platí koruně své dluhy včas. Geralte, řekni něco. Rád bych slyšel tvůj názor, Geralte z Rivie. Obávám se, Siegfriede, že Marigold má částečně pravdu. Uf, už jsem si myslel, že to snad ani nejsi ty. Měl by se navštívit ghetto nelidí, Siegfriede, a podívat se, v jakých podmínkách tam žijí. Měl bys vidět, co skojatel dělají lidským vězňům. Ale s ohledem na ctěnou Šani vás ušetřím krvavých podrobností. Šani ošetřovala raněné u Breny. Viděla víc mrtvol než kdokoliv jiný. Skláním se tedy před tvou statečností, ctěná Šani. Jen jsem dělala svou práci a teď navrhuju, ať nám Marigold zahraje. Něco apolitického. Co chceš? Vyprávěj mi o bitvě u Breny. Byli jsme tam jen čtyři a zraněných na tisíce. Prakticky jsem neopustila stan. Obdivuju tě, Šani. Byl to jeden z nejhorších dní mého života. Zdá se mi, že se ti Siegfried líbí. Je milý. To jsem rád. Výborně.
Měl jsem ti říct i o pověrách, co o vyšších upírech kolují. Pouč mě. Vyšší upíři nepotřebují krev. Lidskou ani jinou. Krev je pro ně něco jako chlast. A to víš odkud? Přísahám na svatý plamen, že takovou blbost jsem v životě neslyšel. Můžeš to vysvětlit, Marigolde? Taky to nechápu. Geralte, jeden upír byl tvůj dobrý přítel. A draka za kámoše nemám? Měl jsi za přítele vyššího upíra jménem Regis. Byl to náš věrný společník. Marigolde, začínám vážně pochybovat o tvém duševním zdraví. Bavíš se na můj účet? Je to pravda? Napijme se. Jak myslíš? Zaklínači, rád bych tě o něco požádal. Mluv. Jestli jsi mým přítelem, tak mi jistě odpovíš. Aha. Děkuji za pozvání a rád bych tě poprosil ještě o jednu službičku. Cítím, že se mi to nebude líbit. Neskočil bys tam dolů ještě pro jednu láhev? Krást té stařeně víno. Ne, nechám jí tam potom peníze za 5 lahví. A proč si tam nedojdeš sám? Mé brnění dělá strašný hluk. Chápu. No tak dobře. My vodu nepijem, my pijeme rum. Počkej minutku, mluvím s Marigoldem. My vodu nepijem, my pijeme rum. Geralte? Tady je ta pálenka. Jsem ti neskutečně zavázán. Další rundu. Ticho, Marigold zpívá. Nechte ho to dopít. Marigold zpívá. Znám jednu perfektní. Rádi si ji poslechnem. Do toho, Marigolde. Podzimní vánek, ten světem když zavoní a smysl slov náhle ztratí se zas. Vždy to tak bude, to nikdy se nezmění. Démanty skrápějí konce tvých řas. Krajina pod sněhem domov tvůj ukrývá, bažiny jezera přpití se dá. Vždy to tak bude a nic víc nám nezbývá. Tvé oči nesmírný skrývají žal. Pak vrátí se jaro, bude kapek jen pár. Teplem se srdce zahřejí. Tak to i bude, vždyť stále v nás hodí žár věčného ohně nadějí. Máš nádherný hlas, Siegfriede. Nevěděla jsem, že umíš zpívat. Kde ses to naučil? Ve sboru v řádu, jak jinak? Proč ještě nezůstaneš, Siegfriede? Mohl bys zaspívat pár bohabojných písní. Marigolde, neměli jsme už někde být. Jo, myslím, že jo. Asi bych už měl také jít, ale mohli bychom se ještě někdy setkat, má paní? O, zajisté. Ano? S Bohem.